Británie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Obtěžování, znásilňování žen i malých dětí, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou. Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné v jedna velké tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši že rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Tyto informace nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu, nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává. Angela Merkel a její stupidní politika dovedla země západní Evropy na okraj propasti. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Není možné, aby nám kdokoliv cizí, třeba právě jako Angela Merkel, která nemá z naší zemí nic společného, aby nám cokoliv nařizovala a diktovala. Vážení občané, prosím vás, začněte se informovat o tom, co se děje v České republice, co vše nám připravují politici. Víte o tom, že ministr pro lidská práva, pan Dienstbier, navrhuje změnit volební zákon? A to tak, aby zde mohli volit cizinci nejen bez našeho občanství, ale dokonce i jen s přechodným pobytem. Angela Merkel přiletěla do naší země mimo jiné vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A to bez ohledu na naši sociální politiku. V Německu je zcela běžné, že dávky na jednoho imigranta jsou vyšší než nejnižší důchod jejich seniorů. Nařizovala a diktovala. Vážení občané, pan Dienstbier navrhuje změnit volební zákon. A to tak, aby zde mohli volit cizinci. Zajisté víte, že občané Anglie se rozhodli a vystoupili z Evropské unie. 17. září se koná demonstrace. Praha, Václavské náměstí, 14. Vážení občané České republiky, dnes je v naší zemi přítomna kancléřka Německa Angela Merkel. Angela Merkel přiletěla do naší země vyjednat rovné podmínky pro imigranty, tedy stejně nehorázně vysoké sociální dávky jako v ostatních zemích Evropské unie. A mrtví občané daných zemí jsou tím nejsmutnějším svědectvím. Krádeže, rabování, ale to je prázdná zlena. Oni to ještě neví. Oni si myslí, že jsem tajný. Já vím. Čau.
Fašisti! Za rok potom.
Ale i v ostatních zemích Evropské unie stoupla kriminalita o 150 až 200%. Můžu, já mám právo počátku se násilňovat svůj postoj obrazem písní, krádeže, rabování, ale i vraždy jsou v Německu a v zemích západní Evropy na denním pořádku. Ale to není informace. Nám jsou záměrně zkreslovány a zamlčovány. Neuslyšíte to v televizi, v rádiu. Nepřečtete v novinách. Vláda naší země nás všechny obelhává a jen nás ústavičně lže, že ne naší země do záhuby. Protože tohle to není porušení zákonu. Já tohle to mám umožněno článkem 17. Mám můžu vyjadřovat svůj názor písmem, obrazem, zvukem nebo i jinak. A tohle to berte prosím jako jinak. Pokud mě budete chtít zatknout, porušujete zákon. To znamená, porušujete pravomoce veřejné činíte. A mrtví občané daných zemí není možné. Ale já jsem taky pro pomoc, ale musí to mít jasně daní pravidla. Ostuda, člověk se stydí. Ale musí být pravidla. A jak pomáháte vy? Jak ty pomáháte, tak jasně. Komu? A ten ansábl, za co jste udělal dobře? Kolik v tísni? Jo, takhle. Tak si zjistěte nejdřív člověk v tísni, ty majitele, jaký mají baráky, jak hrady, jakých jezdí autem. A jak to funguje, to není to pravda. A jak to funguje v terénu, víte? Já. Jak ta pomoc funguje tam u těch lidí, co to potřebují? Jak se tam prodává voda a chleba, víte? Jak se tam vraždějí za bochní chleba, víte? Tady někdo podá pomocnou ruku a všichni začnou. To jsou typický Češi. Takhle, víte, když se má pomoct. Ale není pomoc. Že vám není hamba. To není pomoc, to co děláte, jestli si myslíte. Ale vy říkal, vždycky, že někam pošlete něco. Ale to nekoč jste měla, nechci být televizí. Tady je veřejný prostranství. No tak dobře, tak nemusel ale... Nemusel jste sem chodit. Na veřejným prostranství nemáte víc, co točit. Zeptejte se policie. Zeptejte se policie, mě to neříkejte. Tak prosím vás. To mě netočte, jen, mě, jen mě napadněte, tak prosím. Tak záběru, pane. Jen mě napadněte. Ale tak mě netočí, jo. No, tak se nenechte točit, ne? Přesně tak. Ne, musíte stát. Nebo jste provokatér, nebo co? Víte, buď se jich dostáváte, všechno. Musíte natáčet jako... Co provede, jaký porušuje zákon? A tady obtěžuje lidi, mě dokonce napadnul. Ale to není pravda, já jsem vzal tuhle trubku. Tak ho zadržte. Když mě troubil do toho doucha. Protože vy jste mě obtěžil. Máte rozumět, to tady poklopec, pane, byste neměl na veřejnosti tady běhat, pohoršujete lidi. A praskne vám žilka, budete v prděli, jděte domů. Jděte domů, jděte domů. Děláte tady ostudu českému národu. No, vy děláte ostudu. Vy děláte výbornou reklamu, korostuji odhalenou košilí. Moc pěkně. Já nejsem žádný kravaťák, víte. Ne, vůbec ne. To je vidět. Děláte ostudu, že nechceme islám, že se bojíme toho nebezpečí. Ne, jenom, že máte hezký motýlka. Říkám, jo, prosím. Domů, já vám radím dobře, praskne vám žilka a budete v hajzlu. Teď se vám už přesou ruce. Buďte rozumné. Protože když vidím takové lidi nerozumí, jak se chovají, můžeme být rádi, že vůbec ale takovýhle sousedy máme rozumí. Grační, běžte domů, lehněte si, dejte si šlofíka. Jaký náčku? Dejte si šlofíka. Podívejte, pane, dejte si šlofíka. Mám se usmát, nebo mračit, nebo co si přejete? Přesou se vám ruce, ať vám nepraskne žilka, běžte si odpočinout. A umíte akorát být agresivní. Rozumná debata vůbec nemožná. Jo, já jsem agresivní. Vy jste mě začal obtěžovat, člověče. A já vám dobrým radím, že byste si měl odpočinout prostě. Relax. Ubližuje to, že jim jdou peníze, na rozdíl
naše děti. Můžu jenom pro to. Můžu něco. Já se vás něco zeptám. Ale oni nejsou tolerantní. Můžu se vás něco zeptat? Nemají tady co dělat. Tady není žádný Turecko, Syrie a přitáhnu zpátky. My je taky nechceme. My učíme, když nechceme. Neučí je naše dějiny. Když se podíváte na různý ankety, můžeme říct, co dělat. Děti nevědí ani, kdy skončila druhá světová válka. To je chyba celého systému. Víte, dneska už se učí na škole islám. Děti se tam modlí o hodinách. Ano, máte doma internet? Máte doma internet? Kdyby to bylo vaše dítě, mamka, táta, babička, co říkáte na toho kněze? 86 let, podřezaný při bohoslužbě. Co na to říkáte? Co říkáte na 79-letou paní znásilněnou? Co na to říkáte? Smějete se? Přijde vám to směšný? Je to věc názoru, jasně. Jste hlupáci. Je tady 120 tisíc lidí bez domova. Jsou tady lidé, kteří tady pracovali několik let a mají invalidní důchody 4 až 5 tisíc. Jenom kolik stojí vaše ubytování, páni studenti na školách? Tak si to uvědomte, co takový člověk asi dělá. Jak musí trpět? A jak se díváte na naši vládu? V průměru každý z těch poslanců 100 tisíc měsíčně. A důchodci, kteří tuto zem budovali, vychovávali vás, tyhle generace, jak se na to díváte, že žijou ze 7-8 tisíc? A páni poslanci 100 litrů. Jsou to i vaše peníze, vaše budoucnost. A vy si myslíte, že to spasí nějaký multikulty? Vy jste se zbláznili. Imigranti, kteří se mají zapojit do pracovního procesu. Znáte statistiky z Německa? Milion 500 000 imigrantů. A v pracovním procesu, a to vím, to jsem neřekl já, to řekl v České televizi poslanec ODS. V pracovním procesu z tohoto počtu 1 500 000 je 30 000. Tak tomu říkám pracanti. Teď vám to tady vysvětloval. Zrovna vypadky do té éry důchodců. Teď vám to tady vysvětloval a vy dbáte svůj hlavu a nepřipustíte. Můžu poprosit o protinázor? Nestranný protinázor, vy jste se zapojil do debaty. Jo, dobře. Hey, Merkel! Hey, Merkel! Hey, Merkel!